Před zápasem proti Šumperku popřál klub k 50. narozeninám Tomáši Marešovi, který je asistent hlavního trenéra Miroslava Macha. V rámci 32. kola VSM ligy se Ústí utkalo se Šumperkem. První velkou šanci se vytvořil domácí Petr Tenkrát. Jeho ráno vyrazil brankář Miroslav Svoboda a Jaroslav Roubík se k odraženému puku nedostal. Ani draci nezůstávali pozadu a tlačili se do střeleckých pozic. Střelu Jana Milfajta vyrazil golman Jakub Soukup před sebe a poradil se i s následnou šancí hostů. V 19. minutě Ondřej Holomek přihrál Vladimíru Brožovi, který prodloužil na Jaroslava Roubíka. Roubík zkušeně projel mezi dvěma obránce a uspěl střelu backhandem. Slovan se dostal do vedení na konci první třetiny a postaral se o to hráč s číslem 1.40, pro kterého se jednalo o hodně nezvyklý styl zakončení. Nad betonem a pod vyrážečkou poslal Jaroslav Roubík puk a zaznamenal tak svou 19. branku v letošní sezóně. Vstup do druhé třetiny domácímu týmu nevyšel podle představ. Šumperk se rychle po boli dostal do útočného pásma, Ladislav Havlík našel Karla Pláška, který zametl kotouč za brankovou čáru. 10 sekund z druhé třetiny stačilo Drakům na vyrovnání. Slovan odpověděl rovněž velmi rychle. V přesilové hře Antonín Melka přihrál Vladimíru Brožovi. Urostlý hráč si u modré čáry našel ideální prostor na střelu a propadl vše, co mu stálo v cestě. Čtvrtý gol v sezóně pro Vladimíra Brože, využitá početní výhoda a hlavně Ústí získalo vedení zpět na svou stranu. Domácí obránce s číslem 22 na zádech byl dál aktivní. Rozhodl se pro individuální akci přes celé kluziště. Mohl sám zakončit, rozhodl se však pro přihrávku na Antonína Melku, ten byl obsazený. Do další šance se dostal Jaroslav Roubík, který hostujícího brankáře nedokázal z hranice brankoviště překonat. Ve 28. minutě Ústí propadlo v útočném pásmu a vznikl z toho protiútok, který po přihrávce Tomáše Forta zakončil Tomáš Drtil 2-2. Se střelou Milana Ostranského si Jakub Soukup poradil. Jiří Půhoný rychle po vhazování v útočném pásmu poslal kotouč do domácí branky. O minutu později přidal Šumperk další branku. Rána Daniela Vrdlovce propadla Jakubu Soukupovi a kotouč nezastavil ani Jan Pohl. Draci vedli 4-2. Jaroslav Roubík vyhrál boli ve středním pásmu. Puk se dostal až k Janu Klozovi, který zavezl kotouč do útočného pásma. Udělal kličku na střed a vystřelil. Mezi rukou a tělem se puk dostal do branky. Podle všeho byl autorem gólu Jan Kloz, nicméně rozhodčí branku připsali Jaroslavu Roubíkovi. Roubík sice stál v předbrankovém prostoru, ale rána podle záběru ze zadní kamery nebyla tečovaná. Nic to ale neměnilo na tom, že po dvou třetinách vedl Šumperk těsně 4-3. Ve 45. minutě byl za tento střed vyloučen domácí Jan Pohl na 10 minut za zásah do oblasti hlavy a krku. Slovan se snažil dál vyrovnat, ale hostující brankář podával velmi dobrý výkon. Dalecký, Gengel ani Kuchler nedokázali puk dostat za brankovou čáru. Střelu smetany od modré tečoval před brankou Jaroslav Roubík. Neúspěšně. Na druhé straně se vytáhl gólman Martin Volke, který ve 39. minutě vystřídal Jakuba Soukupa. Pokus Jana Zdráhala výtečně zlikvidoval. Slovan nevyužil ani další závar před brankou Šumperku a tak Ústí prohrálo 3-4.